Čau čau, hlásí se Kem. Aspoň pro mě zase po nějaký době. Tyjo. Byl jsem trochu nachlazený, trochu nachcípaný, ještě je to možná slyšet. Tak jsem nikam nešel, radši jsem zůstal tady v bunkru, někde schovaný, jo, spíš v posteli a pil čaj. Takže tadyhle jsou druzi, byli trochu uražený, takhle se postavili, no ale už je čas. Tak koukneme na pokračování. Bitva na kolejích. Jo, ale my jsme byli vlastně... Když jsem přišel v sebe, a naděžda u mě neostala. Plenné v fašistických konclagerích. Jasně, my vlastně... A jsme ti váleční zátci. Do čeho думать-то? Пристрелим красного шпиона и делов. Разве нам не надо вызвать гестапо? Гестапо? Пройдет вечность, пока они сюда доберутся. Кто будет следить за этой свиньей? Свиняцы. Ладно, краснопузый, моли своему Марксу и Энгельсу. Хала, хала, хала. Я тебе не оказал. Если будешь молиться смешно, мы тебя прикончим быстро. Ты его... Готовый Макс Пейн, вова. Nechce, jsem celý napjatej. Jako jo, dejte mi pušku, jdem na ně. A vy jste, gentlemani? Вот за что я люблю садистов. Они мучают жертву так долго, что успеваешь ее спасти. Jako jo, no, souhlasím. Vodečku. Jako lockpixy. Na krk. Teda ten má splávek. No što, parniška, ty u mě teď v dolgu. Co to ty nevyglíš jak krásný. Da, to je žeton Huntera. Dávaj-ka já odvedu tě k milníku. Jemu vše sám rozkážu. Ano, konečně jsme se tam dovláčeli. Tak, dvinuli k broněvíku. A tak je ono. Паша, план такой. Подбросишь этого парня к нашей дрезине. Оттуда совсем рядом. Надо только пройти через дыру и через черную. Раздожену. А что же с нашим заданием? Поверь, Мельнику новости о Хантере куда важнее. Медаль получишь. А с заданием я сам разберусь. Все, встретимся на черной. Ты там поосторожнее. Курвинацковский. Так, йо. Хлопцы. Лопцы. A když už jsem tady, podíváme se. Myslím to docela ležérně na to, že tamhle byly dva fašovní. Tak si radši necháme tohle. Hele. Jo, to je nějaký nářadí. Nechávejte mě tady. Jo. Hajzle jeden. Hele, když se kolem válejí mrtví nacisti, mě to vždycky potěší. Ty, čučo, dobře. Hele. Ty sadíš v bašenku na pulemet. Nadějíš, ty umíš s ním upravlat se. No jasně, že jo. Udáči vám. Tak to je nice. Už mě tam pusté. Jo. Tadam, tadadadam. Nice. Ahoj chlapče a díky za pomoc. To si píš, že jo. Tak kde jsou? Co? Ne. Zezadu nikdo nejede. Oh, oh, oh. Ale, ale, ale. Barikáden! Los! Co jako? Já už jedu. Ty vole, no jo no. Možná bych... Na sakra. Ale začínám si na to trošku... To je nácku, jak to... Vzpomínat, no. Tady je určitě nějaký, no jo, hoši, to je sesmán hotovej.
Пархантэ. Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого. Можем пришить? Ну, нас послали на передовой блокпост, гер-офицер. Доставить боеприпасы. Йо. Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема. Что? Цепни! По машинам! Цепни! No, ty čo, to je, já tohle to žeru, ty jo. Dobrý, v klidu, chlapci, jo. Počkejte. Parchant. Hele, oni jedou za náma, oni jedou za náma, jo. Dobrý, to je nějaká motohlídka. Cipně. Nice. Nice, nice, nice. Vrak za námi. Ou, oh, ou. Oh. Teď tam nikdo není. Ale před náma jsou. Chcípněte, chcípněte. A teď jo, počkej. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Ani nevíš, jak se ten kolomet debilně ovládá, tyjo. Tak jeď dál. Ale co je? Sakra. OK. Tohle je blbý. Necítím se nějak dobře. Nebo tak, cítím se respektive líp než předtím, jo. To, když jsem vlastně ani nemohl mluvit. Ačkejte, já tady vyřídím těle kvarnácku, jo. Dobrý. Já si myslím, že tahle ta dresína, ne, tahle ta motohlídka jde tady. Dobrý. Dostanu se blíž. Dobrý, on jenom nezvládl přízi. A teď je mi líp, jo, nemohl jsem mluvit, jo, samej koronavirus, teď je to moderní, tak si lidi asi mysleli taky, že si dávám, jako. A další motohlídka. No, tak jako pomalu už mě chtěli upálit, ale dostal jsem se z toho. Co je to prdele? Počívejte v peklo. Takže teď jako docela na pohodu. Zleva. Tady mě dostali naposledy. Dobrý, chcípni, až se tamhle ten. Jo, dobrý, já už to otáčím. Takže, je mi docela fajn. Teda, já nevím, co se tady děje. Ale jak mi to teďka nekecáte, jo? Teď já nevím, co mám dělat dřív, do prdele. No já se snažím, ty vole, ale tak ty nejdřív říkáš, střílej tamhle. Jo, dobrý, to já jistím. Když nemají Panzer Shrek, tak je to fůj. Jo. Já se nemůžu soustředit, no, hele, jsme v prdeli, tyjo, mě to musí vychladnout. Dělej! Dostatne! Dělej! Dobrý, už to vyřizu. Kde je pancer? No tak jako s tím letím moc parády nenadělám, že jo? Dobrý, už aby jsme od já tohle nesnášil. Hele. Náci! Máme ten kulomet. Tam jede nějaká drezína. Jo, to já to kryju, ale jo, už to vidím. Já taky bych si mohl taky trochu vejbat. Natáhni brka. Já nevím, proč to dělá. Řidič. Se vyměna se.
Jak to mám odstranit? Co to má být? Co? O, můj bože. Myslíš? Dělej něco. Pro všechny bohy, dělej něco. Do jakých výstuží? Do kterých výstuží? Do těle těch? Jo, takhle. Dobrý. Ale dalo mi to, ty jo. Já chci pryč. Dobrý. Ale chcíp motor, tak to vypadá, že už kon... Jo, ty jo. To, tohle to mě sejřilo, tady je to trošičku radioaktivní. No ty vole, to bylo hrozný, ty jo. Tak co? Jdeme? Sakra. Jdeš první nebo mám jít já? No teď ani nevím, kde jsem skončil s kecáním. A asi o tom, jak jsem nemohl pomalu mluvit a lidi si mě tamto. Bystrěj, Artyom, bystrěj! No tak jo, já už jdu. Oh. No a tak různě, no to je prostě holot na chlazení, no od té doby co jako, fuj, tady byl, to jsem se lek. Počkej, to si nemůžu nechat ujít, ne, prdlaj se. Co jako holot, to špatně snáším ty zimy, tak jako žádný nejsou. A kurva. Dobrý. Posle našeho boje s fašistskými drezinami, nám kazalось, что впереди нас... Jo, to bývá vždycky v metru. No tak prostě, co mě je toho života zima, tak... sakra. Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции. Крисы. Осторожно, пригнись! Дьявол, понастроили всякой хрени. Гляди в оба, иначе башку снесет. No tak jako někdo to musí krejt, ne? Žutkovaté městečka. V těch tunelech vždy buď na čeku. Jo, tak by mě napadlo, co ten můj... Jo, je to... Byl tu slučaj. Od parně tylko sapogy ostalis. Na pohodě. Slušaj, i skoro my podjedem k stanci. Vobšetě ona должна být zabrošena, no čert znaje. Jo, ale ty kořeny mě sejřej, ty jo. A... Svět, tam kto-to jest. Ты хайзла один. Мы прорвемся! Начинается. Надо скорее убираться. Не были мы нагоду тари? Приду. Nic. Dneska jsem z toho nějaký úplně vito. Dobrý. Slušej, skoro my podjedem k stanci. Není žádný problém, teď to vezmu trochu po kempovsku. Já se musím trochu rozkecat, jako jde mi to. Hlavně se trochu pekelně soustředit. Ty přidej, já jim tam naházím granáty a pak jdem do nich, jako jo. Klidu. Tady maj. Tady maj. Tady maj. Tak to ne. Tohle je fakt asi ne. Musím se soustředit. Jak mi to nejde vůbec tohle. Easy.
Слушай, скоро мы подъедем к станции. Да. Должна быть заброшена, но черт знает. Tak já jim tam teda hodím. Jenom jeden. Maximálně dva. No a pak se s nima pojem přestřelkovat. Jako měl by se ale fakt přidat, ty vole. Zakrývaj vrata. Nět! Je tam my. Tak jo, tak na to. No, jde to prdele. Tam máš jednu do hlavy. Jako vysvětlí mi, co mám do prdele dělat. Dneska je to hrozný. No, snad se spavím. Jo, to je Pavel. Dobrý, no. Čert znajet. Svět, tam kto-to jest. Sněmi ho, Artem! Drezina! Přejeď ho, parchanta. No teď ta, co si myslíš, že dělám, tyjo, ale oni jsou nějak... Puste mě na ně! Tak tohle co ale můžeme dát, ty vole. Slušej, skoro my podjedeme k stanci. Vlastně ona должна být zabrošena, no čert znáje. Jo, to teda čert znáje, vole, protože tohle z toho mi do prdele nějakým způsobem nejde. Svět, tam kdo-to jest. Ach, sněmi ho, Artem! Drezina, zakrývaj vrata! My prorvem se! Начинается. Надо скорее все убираться. На пролом! No tak já nevím. Přijdej, ne? Dělej! počkej ty parchante. Tady vám jednou přišel, abych to měl nabít, jo, ale co pak to jde? Dobrý. No, teď to je v prvnili, ty vole. To je neuvěřitelný, tohle. Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает. Экон. Свет, там кто-то есть. Сними его, Артем! Добрый, даже си тали, яко цо, витану си. Archivement. Ale to jedeš nějak rychle, ty vole. To bylo rychlý, jo? Dobře. Ani nestříleli. To je nějaký divný. Proto se držím, vole, ale... A nebyl to nějaký bůk. To nevím, každopádně se mi to líbí, jedem teda dost rychle. Jo, já jsem ty čičo. Já už jsem to pochopil. Tě. Já jsem tam měl oddělat tam toho týpka, který tam řval zavřít bránu. Oni nás zpomalili, vole. Já jsem ho zabil teďka. No a teďka si, ale bacha, kulomet! Dobrý. Já jsem ho zabil. Wow. Jo. Au. Já jsem ho zabil, takže se nic nestalo, my jsme tu stanici prosvištěli. Tyjo, Kempe, ty seš, vole, idiot. Už víc jak týden nenahráváš, vole, a... Cvokatíš, tyjo, hele. A neví někdo, kde jsme? Učíče.
А мы с этой стороны... Ютыня. Господи, да это ж депо. Сколько я слышал... Курва. Кладбище поездов. Вот как оно выглядит. Ага. Депо здесь. Не! Слышим то? Слышал то таки, Павле? Dobře. Ty vole, viděl! No dobře, ale... Kurva. Ty koukej přidat. To prdele. Ty vole, to snad nemyslíš vážně. Odkud mi on mě ber... To je nějaký divný, to je. Oni ještě jako zpívají nebo co? Dělají to písk, zabije. Au. Nevím, kdy to Pavle, ne! Ne! Ne, Pavle, ne! Ty sviňáci, vy prchaně, ne! Nažer se volová, ty zmetku, jeden. A, jo, aha, no tak, ty vole. Dobře, no Salida tady nemáme ty čičo, co je? Nemůžu to přibrzdit, oh! Sakra. Do prde. Oh! No tak ty vole. Do prdele. Kde jsem? Jo, nestrať rozvahu, dělej nabíjet. Co to bylo za zvuky? To prdele, Pavele v prdeli. Já jsem si rozbil hubu. Nevím, kde jsem, mapa. Stane se nečeru, blablabla, ty jo, tam mi vždycky řekne něco novýho, ale ten kompas je sakra. Jak je na tom moje osobní elektrána, no. Jasný, já se ani nesvítím, ty vole. To je sakra pozice. Že to byla jízda, ty vole. Tak mě tam asi 4x, 5x zabijou na té stanici, než já přijdu na to, že bych měl toho typka oddělat. To je samý... A potom to. To je nabitý. To je taky nabitý, tak jdem, ty jo. A potom chudák Pavel zůstane někde v Číče a... Sakra. Tudy. Jasně. Ty vole, co to bylo? To bylo tamhle. No se ještě podívám radši tady. Pavel je v Číče. Ale co to je, tyjo? Bobby Trap. Už to... Jasný. Nemůžu dovnitř? Nemůžu dovnitř, tyjo. A teďka která cesta je pravá? Tam ty. Takže tadyhle bude buď, budou tady buď nějaký... Fuj. Goodies, anebo těžký průser. To se uvidí, já to zkusím disarmnout. Kempfel, mě tam nenaběhní, tyjo. Fuj, v tom vlaku se asi střílelo. Asi, určitě. Nešlápni tam, boha jo, nešlápni tam. Žádný lekačky. Aha, to je nějaký sprosták. Jo, tak jo, takže to bylo to, to nemusím ani... No, pěkně je to. Tak se jdem podívat dovnitř. Trochu klidu, tyjo, po tom, co bylo, ale hnedka já si to po týdnu zapnu, tam přestřelka. Ty vole. A ten amunice.
více, co tady válí, nic, je dost. Fašouni. Nemůžu? Tohle je co za bouchačku, to má pažbu a tlumič. A my chceme jenom to, co máme, to ani snad nepotřebuju. Kemfe, koukej se kolem sebe, jako... Jsou to náckové, asi někam jeli na výlet. Jsou mrtví, hníjou tady, fakt to tady smrdí, jako u nacistů. No a tyhle ty fešáci jim dali asi na tlamu. Což jako, proč ne, že... Kufr? Ne. Olympijský míša. Jo, takže tady asi nic. Tady už teprve nic. Ne, počkej to, tady jsou ty nášlapní. Ne, tady ne. Dobrý, tak opustíme toto stanoviště. Prrm, trochu si... Kleknu a jdu sem do tunelu. Co to je? To jsou tyhle ty divné kytičky určitě, že jo. Mapa říká, běž tam. Tak já půjdu tam, protože se tam chci podívat, co tady je. Okem to je, vole. Nebuď agresivní. Doufám, že nekoušeš to. Aha. Tak on nejdřív říká, běž tam, ale. A tady nějak... Ou, ne. Jasný. Maska, ve který mám, co si pamatuju, já se to a 5 minut. Nevadí. Hele, dej sem prachy. Fuj. To on se tady asi odpálil, obětoval se pro svý soudruhy, nebo spíš spolu nacisty. A šel. A já teď nevím to, já bych si udělal menší kemfovský experiment. Skválně, co uděláme? Asi nic. Když mě dojde vzduch. Nic. Nevím, teď nebudu řešit. Nebudu řešit, co uděláme. Jdeme tadyhle tudy. Tak jsme byli, takže teď jdeme tady. To je trochu, co je, trochu akčnější, jo, to jo, hnedka sem vlezu. Uchy, co se neděje, no, ale moje blbost byla tam, to jo, že jsem si nevšiml toho, že bych měl toho zmetka zabít, to jo, a... Asi jsem tam 4x umřel, to jo, jako posle smrti idiot. Pavle. Pavel umřel, jo, sakra. Já должен byl jak-то добраться до Широкого кафе. Меня там ждал Ульман. No. A vypadá to zase na další střílení, na další obranu, ty vole, a jasný, hlavně nestřílejte, frajeři, jo? V klidu. Hlavně teda nevím, kdy, kde, co a jak, jo? Já jsem Ježiš, to je tohle. Já přítel! Člověk? Jo. No jak? Ladno, davaj suda, быстрее! Aha. В этих туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Мы тут, знаешь, по уши в навозе. Присоединяйся. Ты что, пришел? А, это ten průser. Так jo, hlavně мне se спали так naposled. Zůstat tady za těma drátama. Co je? Сколько их там? Вы видели? 10? 20? Нет, не говори лучше. Камо, jako sraček. Je jich tam jako sraček. Ty jsi rudej, komisař? Koukám, tady je sbírka přeživších. Já neznám, jakého čerta ty sюда zabrался, parň. No, lišní bojci nám nepomíšají. Prochod na stanciu zapečatan, pokud tam nezakončíce evakuace. Готовься к бою. Můžeš zabrat себе патроны, které leží v schroně. Теперь ты один из нас. Jo, dík. Náš отряд зовется «Дети подземелья». Že bys mě tam jako pustil do prčic? Ne, viď.
Já tady musím s nima stát se svými soudruhy. Друзья, мы должны продержаться еще несколько минут. Не буду врать. Это будет трудный бой. Но подумайте о ваших семьях, которые остались на станции. Каждый монстр, который прорвется через линию нашей обороны, попадет прямо туда. То сыпеш. Где ваши жены и дети? И он их не пощадит. Мы не имеем права проиграть этот бой. Этот бой. Йо, так си пойте, что си вы о себе вообще мислите? Чувствуешь? Они на подходе. Замерни. Už jdou. To bylo na uvíta. Co je? Vůheň! Jsou tady, tyjo, vidíte to? To je nějaká magie, já jim to tam nasázím, au! No tak to jsem si mohl ušet. Podjem! Vše v pořádku. No dobrý, tak co? Чудесный день сегодня. Скучать не приходится. Jasný. Дьявол, чёрт, проклятие! Hele, nepomohli nám ty druhý. Ty rádoby ufony. Jo, nepomohli. Tak si pojďte, vy svináci, vole, zamrdaný. Měl bych tady plejtel granátama, až je uvidím. Tak to byl poslední granát. Nebojte sraby. Stavovat se a držet perimetr. Počkej, počkej. Tak mě zas nějakýho nechte. Ale musíme se hejbat. Klidku, já to zmáknu. Vík mám ještě k tomu bajonet. Co si myslíš? Dobrý, klidku, pohoda, pohoda, pohoda. Nabít, nabít. Ty vole, ty jsou rychlý jak průjem. Dobrý, a to je to nějaký novej nosály, ty vole. Poctivý ho nepálí. Boheň, vole. Drž se, drž se. Ty vole, nahozený krví jsem. Ne, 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 ne. Jo, takhle, teď jsem tady zůstal sám, jo. Jak tohle to mám jako dávat, vole, sám. Máte tam chlapy, máte tam kulomet, tak něco dělejte. Já to tady... Dobrý, easy. Dobrý. Hele, to je zase ta tajemná síla nějaká. Do prdele. Oh. Já ti říkám, že to jsou ty druhý. Podle mýho jsou to ty druhý, ty. Dobrý, tady nikdo není. Za to je tady plná munice, což já musím využít. Bože, kámo, byl se statečně, ty jo, to asi fakt nezasloužil. Ty taky ne, brácho, ale dej mi svoje náboje. Ty jak bys met, byl fajn, jako opravdu ti to šlo.
Ty ne. A... Bohužel, no. To... Jako, nelíbí se mi na tyhle ty krosanou, takže jdem pryč. Jdem pryč! Co vy? Ne, jsi raněný. Slyším mnoho mutantov. Prorvalo через našu оборону. Нужно предупредить полис. Но я больше не боец, как видишь. Слушай, парень, ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с полисом и поставить запись с сообщением об опасности. Вот она. Я готовился к этому. Но я Куда еще, братишка? Ясночка, брахо, это не жадный проблем. To jsem dostal už, nebo co? To. Kempe. Dostaň se do černé blablá. Teď to je furt to samý, brácho. Hele, dobrý. Nechceš vzít pomoc, co já vím? Tady to není dobrý. Drž se. Tak jo. Jdem dál. Ne, tady. Jo, když už tak si to probnem. Jestli tady není, jsou nějaký... Není tu... Nic, takže jasný tudy. Hej, brácho, drž se tam! Co to je kurva za zvuk? Kempe? Pacha na to, jo? Jo, to ptání, nemůžem se dostat. To jsou tyhle ty pakolidi, to jsou... Do číče, tyhle ty zvuky já nenávidím. Sem všechno dej. Možná tady zase bude puštička. Dobrý. Rychle sem. Nezávislá stanice. Radši nakoukem. Já ho slyším. Někoho z nich tady slyším, parchanta. Ach jo. No, tohle to mi asi moc nepomůže. Nebo že bych... Ne. Já totiž tady nevidím na tlačítka, no konečně. Dobrý. Teď nevím, odkud jde, ale kurva. Tady ho slyším. Tak kde seš ty, bestie? Zas ten pitomej oheň? Jo, kemp pán v ohni. Hele, ty vole, to bude asi nějaký velký zmetek. Bude nějaký velký zmetek. Tak já se tady přikradu. Stejně musím oddělat, že jo? Tyjo, to je tahle ta hnusárna. To bylo rychlý. Oni jsou ve dvou, že jo? Uchy, co to je zač? Tak kde seš, parchante? To je nějaký chodící plot, či co? Jo, dobře, tak jsou tři. Čtyři. Celá pojebaná smečka. Dobrý, já si vás podám. Parchanti. No to snad ne, snad mi nedají do držky, ale takovýhle... To víš, že daj. To je dobrý. Myslíte si, že máte na kempa? Jule. Co to je sakra za drzost si tohleto myslet? Dobrý, ten zajknul.
nějaký pancéřovej ten parchant. No tak moudřejší samozřejmě pochopitelně ustoupí, že? Kdy měl kam? Dobře, nabijem si. Kouknem na mapu rychle a já si myslím, že samozřejmě, že tam kam jinam. Takže jsme aspoň získali nějaký čas. Léčit se nepotřebujem. Já je potřebuji zabít, potřebuji se tady podívat. Mám nějaký munice. Jste svině. Níže jste, že jo? Někde. Ty vole, chceš mi říct, že smečka těch bastardů tady vybírá celý tohleto. Vzduchovka není potřeba, tady jako určitě ne. Jo, půjdem tam. Já jsem potřeba. Co je? Ale co takhle nějakou kloudnou plynovou masku, protože tam to je rozbitá. Jo? Tady, že jo? Já nevím, kudy jdou. To je určitě půjdou. Ale já jsem nebyl ještě. Nesnáším tohle. Dobrý, to se mi zdálo. Měl jsem určitě zas nějaký halušky. Já se ani nedivím. No, říkám halušky. Po tomhletom dílu, tyjo. Když sem vlezete, tyjo, a hned po vás střílej, hned se někam vezete, čtyřikrát chcípnete na začátku. Teď vás tady ještě chtějí sežrat nějaký plody chodící, či co to je. Munice. Ne. Jo, já vím, já jsem tohle to věděl. On si na mě přijde tady. Už jde! Podělej, nenapínej mě. Že ty ho žereš, co? Dobrý kácím na vás, ty. Sem nemůžeš, nebo co? Nice, takže dva. Nešlo to. Nešlo to. Okay. Jo, ten je taky mrtvý. Já si vás tady naskládám všechny, tyjo, jak do sbírky. Na jednoho takovýhleho nosoploda, tyjo, vy potřebuju, já nevím, dva, tři zásobníky. Tak ho potřebuji mít krytý zále. Hajzle, jeden. A jo, už je po něm, dobrý. Není. Padni do díry. Hele, buď jsou random, tyjo, anebo nevím. Jo, jsou asi random, tyjo. Tak jo, nebudu tady ztrácet. Munici, ani peníze, ani... Jasný, jo, to nemá smysl. To je spíš na rychlý proběhnutí tady. Tak já jdu. To nemá smysl, já se tady nebudu s nima ale natahovat. Patlat a nevím co všechno. A kudy mám jít. Ne, to není ne, okay. Dobrý, kam se ztratil? Ne, ne. Takže nahoru ne, takže tudy. Tady určitě potkám další takovýhle šmejdy. Tady nemůžu. Dobrý.
si elektrárnu. Vím si náš osobní Černobyl, který není sice atomový. Hele, nice. Nemáme nějakou munici. Ty jo, hotovej trezor, poklady. Všechno mě dej. Už to nebudete potřebovat, jo. Filtry? Dobře, tohle bych taky bral, no, kdybyste nabídli, jako... Nic, okej. Okay. Jdem dál. Číhaj tady na mě. No jako nebudu si brát snad kvůli tomu masku, ne? Nebo budu? Budu! No, teď by byl ten nejvhodnější čas, aby jsem vyměnil filtr. A mám prdlajs, že jo. Nevím, nebudu to riskovat, no, nedá se nic dělat. Jdem tudy. Nějaký lékař. A nějaký průser. Jasné. Pojďte si! Můj kocour, nebo respektive dřív, když jsem ho měl, uznával jedno pravidlo. Kdo uteče, vyhraje. Takže přišla nějaká cizí kočka, nějaký kocour, nebo tak něco. Tak zdrh. A bylo to fajn, hele, fajn. Au! Teď jsem chtěl říct fajn muzika. Jím tady běží. No, teď nevím, co s kočím je, to jako... To bejvá, no, to jsou... rozvody. Ty vole, co je? Ne, jsem snad nemůžete, no já jsem se ale ztratil, to číče. Jdu tady o kravinách, tyjo. Ale tady bych je mohl parádně odstřelovat, kdybych na to měl čas, ale já ho nemám. Ale jdu do toho prostě po kempovsku, jako. No to mi dej. Easy. Děti? Neboj se, chlapečku, já už jdu. Můžu si sundat tu masku? Nice. Chlapečku? Holčičko? Doufám, že to nebude žádný. Jo, dobrý. Dítě. Случилось бы с моей родной станцией тоже, что произошло тут. Вот все, о чем я мог думать. В этом кошмаре я нежданно встретил нового спутника. Ну, видно, также мы нашли дитя. Мне трохи припомина Дэвида с голосу с подземи. То, могу идти с вами, а пак там каждый рассекал. No, tak to bylo pěkný. No hele, tenhle ten díl byl takovej, jaký byl, to teda byl docela dost nářez. Vlezu sem po týdnu nebo po dvou, já nevím, jak dlouho mě to trvalo. Najednou se začne střílet, najednou se začne všechno. Já do toho chrchlám pomalu, ještě svítím tady pomalu radioaktivitu, já nevím čím. A dostávám přes hubu, než si uvědomím, že bych měl asi vypnout týpka, který to tam všechno běží, vyhodit po větří a zbrzdí nám trezínu. No jo, no, to bývá jako, není každý den posvícení. No, tak. Našli jsme děcko, půjdeme dál, tyjo. Snad to bude lepší. Já už taky budu lepší. Bude mi to víc kecat, nebo já nevím, tyjo. Protože je to jaký, je. No hele, bylo to fajn. Je fajn, že jste tu byli, tyjo. Jestli se to líbilo, jestli chcete jít dál do toho se mnou, dejte like, dejte odběr. Půjdeme na to. Transportujeme to dítě někam, kam bychom měli. Já nevím, asi budeme říkat kolia. Podle kámošky, co mám práci, tamákovou manžela. No, uvidíme se příště, já si jdu dál fajfku. Mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, bacha na ty různý koronaviry a vůbec všechno. No, to teďka bývá v módě. No a uvidíme se příště, takže čau.